Ahoj lidi, vítám vás u dalšího dílu z naší série Pastřírkraftu a jsem tady s Bobem, čus. A v dnešním díle budeme kopat a těžit a těžit a kopat a my jsme hledali vhodné místo na kopání a já jsem tady, Bobo, našel vesnici. Jo. Takže právě se tam jdu podívat. Já u Creeper. A ale nevíš, vypadá, jak se že tady kovárna není, takže... To je škoda. Nevíš, jak se jmenuje to ta? Bobo, už vím, kde budem těžit. Takže já si tady udělám waypoint. Hej, nevíš, jak se jmenuje taková ta síčka na ty? Nevím. Jo, myslím, počkej. Jo, scoop, scoop. A kraftí se, jo, stejně. Tak. S? Tím se ničej ty úly a pak z toho dostáváte jo, tak si med a takové věci. A dostáváte tak já potom včanky. Seženu věci a vycraftím. Jo, potom, ale... Teďka mě pojď pomoct těžit, když tak... Já to chvílim. Tak, super. Je, co to těžit? Hele, ovce. Pojď těžit. Hele, tin z Metallurgy 4. Tady je. Cooper's Thermal Foundation. Foundation. Aha. Foundation, tak. Jsem to tam. Aha. Metallurgy. Hele, budem brát i ten. Jak se to jmenuje? Uhlí. Jo. Takže to. Oh, Golden Apple Co. Super, tu si pak spavnem. Já si vzal. Au. Bobo. Měli bychom jít asi spolu do party. Tak jo. Já když si dám tady jakože chat a dám tu party no. A party list, tak jsem tu už v jedný party. Tak se odpoj. Dej disband party nebo něco takového. Mně to nejde ani odpojit. Mně se píše open. Počkej. Jo, ne? Už není. OK, takže party list, OK. Tak já ji vytvořím znova. Party, OK. Tak, a teď tě přidám. Ad member. Jsem se připojil. Aha, on se přidal sám. Metallurgy 4, tyhle věci se nám pak budou hodit. S tím Metallurgy 4, ale, aha. To nevykopu tímhle krumpáčem. Saltpeter, to je nějaký to... Orečko. Na co to je, jo? Hele, saltpeter se používá do railcraftu. Na nějaký skla a tak. A nebo se s tou může udělat hezký blok. A neumřu. Já těžím teda, jo? Těžíš taky? Oh, ne. Bobo, já tě portnu na sebe. Ne, počkej, já jsem kousek já tu zabijím ženskou. Cože, ona se oživuje. Počkej, je proč zabíjí ženskou? Kvůli botům. Boty. Co? To nahoj. Mně to vyskočil nějaký gener. Stitcher. Slice V. Jo, že se ti generating struktur, ne? Tak jo. Tam nechoď, protože tam to ještě nějak generovaný. A... Pojď, prosím, to je kousek hele, za te... pojď chodit se mnou, jelikož ono se nám to tady malinko... To je kousek za tou vesnicí. OK, tak já jdu k tobě. Je tam nějaká jeskyně? Sea Monster. Dáme si fight menší. Oh. S bossem. Takový no, tak menší. To je takový mini boss, au. Ty krásu. Trošičku. To dáme. Nepatrně tu ubírá, hele. No, mě ještě neubralo ani jednou. Jo, spíš. Ono to není zase tak hrozný. Dobrý, to dám sám. Mně se ještě, mně se ani nedot. Au. Ale už jsem byl v něm. Mně ale... jo, víš proč? No, už je po něm? Ne, je pod vodou akorát. Myslím, že se pod vodou hýluje. Ne, hýluje, on odplaval trošku dál, už má půlku životu. A kde je? Počkej, jak se dává ten útočnej, že vidím, kam ho mám látit? Co? To nevím, jak bylo, tak nějaký příkaz. Jaj, už mám málo ty dělat. Příkazy, ze. Aj, nech mě!
Vůbec ti nezabil, hele. Vůbec. Jo, je po něm. Spadlo z něj pár obrazů a ryb. Lol, jo, proč obrazů? Nevím. Ale tamhle je hezká věc. No počkej, jo, tady. A víš, že jsme chtěli dneska těžit? Tak to můžeme natěžit. Tak myslíš, že lidi zajímá těžení? No to je pravda. Tak asi těžit nebudem. Budem zas proskoumávat. Ale pojď sem. Počkej, já jen tady to vezmu. No tak to nebude těžící dílno. Pojď sem, tady tak, je spoustu apatitu. Tak to pober, já tu zatím budu dávat fajty. Moc se nerozděluj, mě se, ono se to potom trošku laguje. Nebo já jsem tady u té pevnosti. A víš co, já to vykopu tímhle, tím rychlejším krumpáčem. Nevím, kde jsi ty, ale já jsem tady. Bobo. Oh, to je hustý vodopád. Já tě musím portnout na sebe, jelikož toho je tady strašně moc. Těž. No. Já to kopu tímhle s tím rychlým krumpáčem. Pane bože, kolik ho... Hej. OK, tak já si tady udělám waypoint a nebudem ho těžit, jo? Jo, dotěžíme toto. Až za, já už jsem až po screenu. Apa, pit. Nevím, jestli se takhle píše, ale... To je jedno, pojď do toho dungeonu. Pojď to dotěžit ještě. Kašlu ti na to, nic dotěžovat nebudu. Je to... čtyřpatrový. Je toho tu fakt hodně. No, věřím, no, tak tam... to vytěžíme za kamerou. Já jdu tady do toho chrámu, nejdřív se dopapám. Oh, pomoc, už po mně skočili. Jen sem přijde, a už po nás byl. Tudy byl fort, co? Ne, nebyl. Ale zabijí všechny, oni tě pak můžou překvapit ze zadu. Wow, tady je vlny. Jo, jinak tohle je z módu víc jakýho. Ne, ale vím, nenašel jsem v kuchu. Better Dungeons. Jo. Hele, čestá. Pomoc. Oh, diamond. Oh. Thorns? Oh. Super, tak to si nastavím. Našel jsem vchod do té věže. No, super. Lag? Teďka mám pěkný lag. Dobré. Tak, teď jsem v té věži. Nechtěl bys jít spíš přijít ke mně? Já ji vykradu. Bobo, budem chodit spolu, jo? Pojď ke mně. Jedna čest. Ale tenhle blaze to už jsem potkal. No. Beru vše. Ok, tady už nic není. Jo, dobře. Tak jdem dolů. Dlouhá cesta dolů. Počkej, tady je vstup. To není vstup, si myslím. Něco jako vstup to bude. Nebo možná to byl okýnko. Vstup. To nevadí, jsme zloději, tak snad nebudeme chodit vstupem, ne? No. Ale pozor, u některých dungeonů, což nevím přesně, u kterých se vstupem musí jít, nebo... Jakmile se dostaneš do dungeonu, nesmíš se už dál prokopávat, jelikož ho můžeš úplně pokazit. To vím. Ale tohle to celý smysl toho dungeonu. Ou. Ou, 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 ou. Au, au. Oni se ještě spavnuli potvory. Kam jdeš? Au, zabij ho. Dobré. Pomoč, kam jdeš? Já? Ne. Je dobré. Wow, tam plnej intent. Tady se mě to moc rozkopávat nechce, hele. Ale rozsvítit tady můžem, ne? Tak. Jen rozsvícím, jo? Lol, proč je tady všude ta láva? Portni se když tak na mě, jo? Jsem u tebe. Hej, tady je, pozor, díry tu jsou. No, děkuju. Aha. Hele, a já, jsem tu já mám end portál. Děláš si. Já tu mám čestku z... Zničený end portál. SMS, ne SMS-ka, Skype. To nám k ničemu nebude, ten end portál. Bobo!
Tak, lepší je, když budeme chodit fakt spolu, protože není to tady úplně bezpečný. Tohle je další ten. Jaký jinak další tenhle ten? Ten dungeon je obrovitánský, jo, takže... To jsem si všiml, že další věc. Skoro všechny věc, dungeony z Better Dungeons bývají obrovitánský. Jo, super. Lol. Co tady je? V tomhle jsme nebyli. To vím. Nebyli. Aha, tak já tady, počkej, tady to pokračuje. A nic to, tady není, ale. Je to úplně to stejný, viď? Vypadá to tak, jak kdyby jsme tady už byli. Ale proč tu jsou zase monster, jo, naspomněl jsem to. Já šlu na to, jdu se tam tudy, kdy jsem přišel. Jo. Ty mě vždycky zdrhneš a já se na to musím připortovat. Aha, tady se schody. A spawner, už není. Hele. Pojď dolů musíme. Tam k tomu end portálu. Bobo? Tam to pokračuje. No? Tady je nějaký ten něco. Co? Tady je... Co něco? Tak, já se na to zasportnu. Bobo? Kde to jsme? Ty jsi na mě portnul. Jo, aha. Krucinál. Toto. A kde... Aha, já už vím, proč to lagne. Tak, kde jsi našel ten chrám, Bobo? Jo, to si tady. Kudy? Já jim ukážem, kde ten chrám je. Počkej, víš, že jsi moc rychlý s tím mečem, co máš. Jedem, vrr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 r
Na to si můžeme pořídit klej. Proč jsem se neportnul já vůl na, na apatit? Ten je malinko blíž. No, nedošlo mě to, to je jedno. Jedu tam dolů. Ty kráso, co to je na té mapě? Night, day. No, proč tu mapu mám tak zvětšenou? To jsem něčím zvětšil, nebo? To je jedno. Jsem něčím, nějak takhle divně zvětšil mapu. No, Bobo? No. Tak kam jdem? Dolů. OK, dolů. No. Aj. Skeletoni. Ej, co ty děláš? On to vypil. On to vyhýloval. No, tak to, od to, já si zatím vezmu jablíčka. No super, ty si... Dej jablíčka, mě zatím zabijou. Tady je ten... Jo. Tam co ty se životu, jící? Málo životu. A jich mám docela dost. Taky jsem si všim. Jo, docela dost. Nula, víc. Bobo, portni se na mě. Mohla jsem, že se healujou. Portni se na mě. Dobrý, jsem tady. Čokolád quest. Nebo čokolád. Kámo. Pane bože, kolik jich tam... Jsem zjistila až teď, že jsem... No dobrý. Jsem to tu vykilil. Jakž takž. Okay, to. Tak. Jej! Creeper! No wow. Jasně, vykylil se tam. Ten je tak obrovský. Mě mrzí, že... Já jsem si nějak... Tome, to jsi to tam vykylil. Jsi tam žal, žal. Jsem nějak si blbě nastavil minimapu, nebo... Tome, pojď sem. Nevíš, jak ji mám nastavit? Nebo proč... Nějakým tlačítkem jsem ji omylem zvětšil, no. To je neva. Jo,
Vím, jak se dá zmenšit to. Počkej. Nevíš? Teda víš? No možná. Čus, pojď sem. Teď jsme ještě nebyli. Já nějak nevím. A! Kámo, ten dungeon je neuvěřitelně obrovský. Je, tak já to tu pokradu. S nima pohraj. A co nepotřebuju? Oni se tady všude spawnujou. Právě. To je od nich tak odporný. Je to od nich odporný. Jablíčko, rychle. Jsi na topu, seženu. Kámo, help me please. Seženu. Já tady umřu. Sportnu se na tebe. Dobré. Tak. To je nečistá. Horse armor. Ježičku. Já bych si štad. Semínko nepotřebuji. Kde seš? Kousek dál. Pomoc krypa. Hele, knihovna. Ny. Já jsem na druhé straně. Kámo, myslím, že jsem u bosse. Počkej, tak já jdu hned za tebou. Myslím, že tady za tou knihovnou je boss. Počkej, počkej na mě, počkej na mě. Nebo odbouchni to tady creeple. Creeple. Tady? Tady není. Ne? Pod touhle knihovnou spíš. Že on byl ve velký knihovně jeden byl. No, aha. Tady není boss. Aha, já myslím, že jsme někde u bosse. Nejsme. Kámo, je tady strašně moc česek a jsou tady mobové. Portni se na mě rychle, bobo, dělej. Já půjdu. Aha, mě zap. Tp. Jsem u tebe. Musel jsem sníst to nejlepší jablko, jelikož bylo to nejlepší, asi jo. Nevím, teď si nejsem jistý. Protože nechci tady umřít. A... Víš co, protože... Noc. Ten nekromancer je hrozný, jak se healuje. Nachytej tam dole. Hej, co ty? Co vy? Nejdete po normální cestě? Podvod, jdi pryč. Já mám za to, že ten nekromancer ještě možná spawnuje nějaký mobil, ale tím si nejsem vůbec jistý. Možná jo. A je takovej něco jako minibossík, myslím. Ne, buď, já jsem zahodil sekirku. Tak, hele, asi to... Ty krásy, je po mně. Nejseš mrt... Jo, tak se na mě portní. Ne, ty se na mě portní. Portní se na mě. Aha, ok, já se despawnu. Do. Jo, super. Jo, myslím, že je spawnuje. Pomoc. Očky, já ho zabil? Ne, on je tam. Počkej, co je to tady? Už má jen 100 životů. Co tady? Co to tady? Mě by zajímalo, co je u té lávy. Nevím, ale... Bobo. Prosím tě, pojď ke mně. Mám jedno srdíčko. Tak se portni. Ty se portni. Já jsem živej. To nevadí, portni se, protože tady je ten nekromancer a z něj padají dobrý věci. Myslím. Jo, jsem u něj. Jseš tu? Super. Teda doufám, že z něj padají dobrý věci, když je tak těžký na zabití. 300 životů, to by mohlo něco tam. Dělej. Ještě hey, jak se umí sportovat, kámo. Je po něm, dostal jsem z něj, co to kurně. Jo, jsme dostali za... Pinch. Nějakou tuhle kravinu. Půl srdíčka. OK, ale v těch čestách něco bude. O. No. Počkej, ten teleporter stone půjde určitě někam vložit. Mhm. Tak.
se zádu. Sem vylezit nejde. Sem asi taky ne, co? Kam by se dalo vložit, nevím. Tady myslím, lepší věci nejsou. Jo, gold block. Au. Bobo, portni se na mě a pojď vybrat ty česty, prosím tě. Jo? Bobo? No? Portni se na mě. Jo. Já vidím, jestli se na mě portneš nebo ne. No tak teď se na mě portni definitivně. Já jsem mrtvej. Aha, já vím. Takhle. Tak, super. Aha, zombík po tobě šel, jo? Může. Konečně. Tady mám nějaký ty věci. Au. Vyber ty truhly. Já se do nich teďka aspoň nějak podívám a ty je vyber, já jsem úplně full. Ukaži, kde jsou. Jsou tam vypadne. I zlatý bloky. Tady by měl být boss. Máš tam i diamond match. Teď já mám za to, jestli boss tady nebyl ten nekromancer. Jo, tady, hele, tady byl boss ten nekromancer. Nebo jak se jmenuje, Val. Fakt? Tak můžeš vylutovat ty česty, jsou tu hodně dobrý věci. A už bych to chtěl si jít pryč tady z toho proklatýho toho. Já bych se chtěl vyprázdnit. Tak. Jaké jedno? Počkej, ale to nebudou jen tak tyhle ty. No právě. To musím někam vložit, ne? Nejde? To je divný, hele. Nevíš, jestli se to nedá nikam vložit? Čo, já jsem tady nahoře. Nevím, na co to je, ale je to nějaká kouzelná... Vím, že se to nějak používá jako ta hůl asi. Na nějaký věci. Jo, to bude nějaká taky zbraň a tady to... Ten teleport stone tě má někam portnout, ale... Jo! Aha. Pustě. Ne. A pak to mám asi pustit, až to úplně brofuju. Ne? Tak já zkusím kliknout levým. Teda, no? Proč mu tam nejde se portnout? Se můžu portnout jenom na blok, na který ukážu? To je pěkně na houby, jestli jo. Jo, vypadá to tak. Bobo? No? Tak jdem z tohohle dungeonu ven. Jo? Tak já z něj půjdu, já si tady jenom... Remou. Tak. Jo. Smazáno a půjdu na port apatitu. Vypnu déšť. Dám den. Tak. A můžu tě na sebe portnout? Bobo. Jo. Pojď. OK, a půjdeme dál prozkoumávat. Tady ta hora je... Tenhle úplně... vodopád je suprovej. No teď jsem to chtěl říct, tahle hora je úplně... Úplně magic. Koukej, jsem si černul za nový meč. Úplně epic, hele. Oh my god, co to je? Hele, kámo? Ej. Tomek, koukej. Tohle je super meč. Hele. Ty máš stejnej. Jo, mám. Au. Au, blbý krysy. Ten je dobrý. Pojď, tamhle je další dungeon, hele. Počkej, vybereme ještě tenhle. A, tam se mě moc nechce. Tam nepůjde. Oni tady ty dungeony totiž, ty se spawn ore bývají malilinko víc. Hele, lucky block. Tak ten chci.
Já si jenom tady dojím. Tyjo, já mám hezky zničený brnění, se nedivím, že jsem pak furt umíral. Já jsem ho zničil totálně celý. Tyjo, málem skočil přímo do toho, do písku, do toho špatného. Tak, au. Ty kaktusy mě štvou. Já jdu radši malilinko dál knihovny a knihy. Hele, kamo, kdo potřebuje tolik knihoven a knih? My. Já ne. No, počkej. Tak já jdu domů. A hned se vrátím. No, já jdu do tady toho dungeonu. Tenhle zas tak hroznej není. A myslím, že tenhle není z Better, nebo jak se to jmenuje, dungeon. Já se vrátím, že se vyprázdním teď. Tak se doma vyprázdni. Vždycky se tam vymoč. Já to bych taky měl. Au, jo, je tu česta. Au. Tak. Já jsem krypl. Au. Ender lily, to si pak můžem zasadit. To jsou takový semínka. A z těch semínek ti roste, jak bych to řekl. No, prostě z těch semínek rostou. No. Vzpomeň si, blbé. Enderperly, no od toho je Enderlily se to jmenuje, no. A rostou v tom Enderperly. Mm-hmm. Tohle se nám hodí. Tady už to je plný, co? Další bato. Tady je taky plný, kámo, já mám úplně plný. Skoro všechny batohy ještě. Tady ten naštěstí nemám plný. Tak, koupr si beru. A... Musíme někde vzít obsidián. Já vím, kde obsidián získat. No tak ho seženem. Jo, okej. Okay. Já jsem na tebe už portu. Ne, tak. Hele, ty jsi tady, jo? Jo. Je tady. Au. Ty pebe. Díky, Bobo. Bobo! Já jsem buglej právě, já že? Taky. Dobre, já už ne. Tak. Dobré, díky za záchranu mého krásného života. Wow, tamhle stýty, jak teče ta ropa z té skály, to je úplně... Ústý, to je dobrá skala. Ale koukně se tamhle i na tu sapku, to je taky dobré. Wow, my normálně dostáváme tady ty nás přístroje nějaký. Open modular turec, jo, to je zbraňový mod, ale... Půjdem ven? Já bych to na to viděl, hele. Protože... Já tu teď jdu po... Hnedka do kaktusu. Ne, ten je na nic. Nebo já jdu dál. Bobo, jak se teda zmenšuje tata? Vedle shiftu, tak to druhý. Shift, do shift. Leva. To pravýho shiftu jo, do leva. Jo, děkuju. Přesně já to tu tak. Používám. Super, pojď sem, teď je dobrý. Já, no líbit. Právě to jsem ti chtěl teďka říct, že tady je úplně mrtě hustý dungeon. Zkus zbourat nebo skácet nějaký z těch stromů, z těch bambusů. Já vím, spadne to celý, co? Ano. Vím. A dá se to tak používat si... jako myslím tyčky nebo dřevo. Tak si to užij. Myslíš, jo. Že bychom nějak mohli získat to? Já bych... strašně moc ocenil, kdyby jsme z toho získali list, nebo listy, víš co myslím. Jo, vypadlo to z toho. Ne, teď já už jsem to tam měl. Čemu jsou dobrý kameny? Kameny? Nevím, hele. Super bambusový saplingy. No kameny, jestli se z toho nedá nic kraftit z těch roků, tak myslím, tak že ne. Se z nich... Existí, co se z nich dá kraftit. Namíříš na něj šipkou a zmáčkneš tlačítko U. To je myslím, co se z nich kraftí. A jak se to kraftí, je, že na něco ukážeš a dáš R. Ty, ten Salt Petr? Hele, mě nějak nefunguje Vaila mod.
Jak když na něco ukážu, tak mi to nenapíše, co to je? Těším se, až budem cestovat. Mod, option, ne, počkej. Options, control, nevíš ten Vaila mod, jestli se nějak vypíná nebo něco? Ne, ale těším se, až budem cestovat. Super, ale... Osmou raketou. Vaila mod. Vaila. Aha, numpady. Aha, teď píšu čísla. Počkat. Aha, teďka fotím. Hele. Proč? Jo, už super, už jsem to spravil. Dobra. Jsem si vypnul numpadem Vaila mody. Už to... Lo, jo, dobré. Počkej. Když na něco ukážeš a zmáčkneš trojku, tak to ukazuje, jak se to vyrábí. Jo. Jedničkou skrýváš Vaila mod, šestkou... No to je jedno. To si můžete každý prozkoumat sám. Ty nam, ten nam, na, numpad, no. Jak se co jmenuje. To? To mé, pojď sem. Já vím, co to je. Coin? Ano. Jsem zrov, co z něj vypadne. Aha. Co z něj vypadlo? Vypadlo mi z něj ML Routes. Hádej, co vidím. Co? Lucky. Golden Apple Gold Enchanted. Enchanted Apple Gold. Počkej, nech mi jednu, já na ní chci zkusit ten meč. Jestli to ubere, ten výbuch. Ok, můžeš. Já ti hodím... Na nejvíc. Já ti hodím maso, jo? Nebo něco, já nevím, totiž... Tak jdi domů. Oho, tak tady to jde vykrást, Tome. No jo, když doma už jsou plný čest, já mě se nechci kraftit nová. Tamhle. Au, au. Takhle z domu budu, doma budu hodně rychle. A to přímo nechci. Super, teď se nesmím hlavně nikde štrajchnout o kaktus. Jo, teď už můžu. O kaktus. Když tak se pak na mě portní, jo? Blbo. To proskoumávání je super hustý. Blbo. No. Že tě právě nezabil škorpion. Ne. Vůbec? Vůbec. Ani, to... ani malinko? Ani se ti nedotkl, ti jenom tak něžně pohladil. A ty jsi z toho umřel. Protože jsi zjistil, že je první člověk, nebo zvíře tě má na světě rád, tak jsi mohl odejít do věčných krajin. Proč mi ta česka nejde? Jo, už mi jde otevřít. Fuj, ta česka je na nic, je v ní spoustu ripala. Tak vycrafti nový. Víš, že my tady tak chodíme celkem dokola. Dost, jo. Jako. Tak, co dal by tu mohlo být? Wow, to už nemá moc použití. No nemá. Jako myslím, ta moje sekírka. Já tu právě obsazuju dungeon. To seš velký boj, velký kluk. Tak. Mně to ukazuje, že seš mrtvej, vůbec nechápu proč. Mně to ukazuje, že máš 0 životů. Jsem možná mrtvý. Hele, tady je lucky block. A mám strach, že mě zabije, ale jsem mrtvý. Doufám, že mě nezabije. Nech otevřít mě, prosím. Jeden bovo, takže. Jeden, tak ho otevřeš? Nebo... Vypadá, že z něho... Co z něho vypadlo? Vajíčko. Jaký?
Dragon. Jako, že se může spavnout, nebo jako vajíčko? Jako vajíčko. S Endu. S Endu. OK. Tak si ho doma vystavíme, ne? Jo. A asi možná vím, kde. Tady Applecow. Maso nechcem, maso nepotřebuje. Hej, to protože je bílý. Wow. Jsem nevěděl, že trikapitátor funguje i na tuhle tu sekirku. Tak. Tak. Tak, tak, super. Ještě si něco vycraftím, pár věciček. Tři baťušky mě budou stačit. Dej mi baťoch. Nemůžu. Co za kurňa? Tak si je vycraftí, ne? Časovaná bomba, za 3, 2, 1. Nejsem sumár. Tak, super. To. Zase nevím, kde zbyl. OK, tady. Tak. Kam půjdem? Budem stále proskoumávat. Hele, Lucky Block. Ten je můj, ten je můj. Já ho viděl první. Si myslíš, že tam budeš první, jo? Jo, myslím, že budu. Ne, má bloky, Tome. Ten je můj. Ten je můj. Až umře. Pozbírej ty brambory okolo. Já tam hodím coin a třeba něco dostanem. Aha, tak ona se pokazila ta. Ono někdy se tam objeví voda, do které musíš hodit coin a... No, tak máme aspoň coin. Na příště. A dostali jsme brambory. A no, furt lepší, než když jsem poslední dostal ze studny TNTčka, co? No. A dobrčice, já si myslel, že tam doskočím. Já mám nějaký dubulet. To jsou ty náboje. Do zbraní. Au, červ! Blbej červ. Hele, už jsme dlouho nenarazili na žádný dungeon. Mě malinko mrzí. To je divný. Červ! Wow, co to je? Co to? To byla žába? Stinky bug. Myslím, že to byla nějaká žába. Typni si, jak dlouho už natáčíme. Dlouho. 38 minut. Ty, dlouhej. 38 minut. Myslím, že jsem našel, teď nevím, jestli ve Vanille se to jmenuje, Mesabajom. Ale myslím, že jo. Mesabajom. Jo, Mesabajom, takovej na modlej. Víš, co by se docela šiklo? Kdyby ses na mě portnul. Jo. Takovej namódovaný Mesabajom to je. Mně se strašně ty biomy z... toho z Biomes Open ty líběj. Teď se vracíme. Fakt? Myslím, že. Já myslím, že ne, protože já to tamhle nemám ještě tu mapu ani proskoumanou. No tak my tu teď jdem zpátky, jakože už. No, ono záleží, kudy jdeš. Ne, vracíme se totálně. Ale tady ještě tu nemám proskoumanou. No, vracíme se jako. No to je jedno, kouk se máš, jo, já jsem mě se právě, dojde, já jsem se podíval. Vracíme se, ale... To neznamená, že to tu nemůžeme prozkoumat. Tenhle strom, je v něm něco? A to je jenom dřevo. Vevnitř je taky dřevo. Wow, lol, bobo. No. Hustě. Pojď se na něco podívat.
Pomoc, červy! Kašli na červy, spíš se podívej tady na to. Vypadá, že tady spadl meteorit nebo něco takového. No vypadá. Pokud se to tak nevygenerovalo. A jinak na mapě meteorit, jeden jsem viděl, někde jsem tu viděl meteorit. Spadl. Za chvilku budu muset končit. OK. Kopr, železo. Někde tady. Už kopr, nevím, ale kde ten. Tady je meteorit. Tin, tady. Tin, kopr. Tady je meteorit. Tady jsou, myslím. Počkej, tady jsou meteority. Nad naším domem. Tak jdem domů. Jo, jdem na home. A nad naším domem jsou normálně meteority. Ale musíme jít z nějaký strany, ať není vidět, jako že jsme tam šli, chápeš? Počkej. Nebo teď si nejsem vůbec jistý, jestli to jsou meteority nebo hvězdy, ale... Tome. No. Co kdyby jsme si udělali? Bedbox nedokážeme asi udělat, co? Hele, nemáme žádný suroviny. To musíme za kamerou těžit. Škoda. Chápeš, ne? Jo. Tak já se na tebe potmáš bez náře. Tak jo. To je tak záživný tohle, hele. Já bys nevěřil, jak je tohle to strašně záživný se dostávat nahoru. Jednom z těch baťohů mám... Tak. Ne! Já jsem vůl. Pojď ke mně, dobré. Tak já za chvilku přijdu, až si vykraftím baťoh, ještě ho nemám. OK, jo, najím se. Tak a... Půjdem hore. A dál. Vypadá, že jsem nespadl jen jeden meteorit, ale že jsem spadlo těch meteoritů. Jaký si děláš? Vypadá, že jsem spadly dva meteority. Hustý. A je odsud docela luxusní výhled. Jaký back si děláš? No, úplně normální hnědej. Bez zbarvení. Jak se jmenuje? Backpack, myslím. Jo, takhle. Tam je co? U? Jo, tenhle. Hele, dá se z toho dělat Skystone Dust? Super. Super, mám na jeden. Kombi. Dělá se z toho i docela jako hezký materiál. Počkat. Jo. V Mindhamu. Mám backpack. Tady jsem někde viděl Mindham. Wow. Argon, Xenon. To berem. To. Kámo, těží se to sice strašně dlouho, ale... Skystone, nebo co máme? No, někdy jo, hele, na to, na těží. Za 2 minuty, za 10. Tak čau. Tak čus. Takže někdy v offscreenu to tady natěžím, protože se mě to bude dost hodit. Na Mindchem, na takovou chemickou laboratoř. A já se s váma loučím, doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, tak dejte like, koment, odběr, sdílejte a já se na vás budu těšit u příštího dílu, tak ahoj!